Bytů opravdu vhodných pro rodinu je málo, navíc v okrajové části Prahy, tak to už je fantazie. A tahle jedinečná příležitost se mi dostala do rukou a tak jsem se rozhodla vám ji nejen ukázat, ale dokonce si ji sama vyzkoušet. První velkou výhodou této nemovitosti je parkování za závorou. A hned druhou je společný pozemek více jak 4000 metrů. Kromě víceúčelového sportovního hřiště a trampolíny můžete využít i ohniště a pískoviště. Oddechové lavičky jsou ve stínu vzrostlých stromů. Máte tu ořišák, jabloně, hrušně, třešně. No co víc si ještě přát? Byt se nachází ve druhém podlaží a z oken můžete pozorovat jak východ, tak západ slunce. Dispozičně se jedná o 4+1 při téměř 100 metrech čtverečních. Chodbu lemují praktické vestavěné skříně a z ní už se mrkneme do prvních pokojů. V kuchyni oceňuji denní světlo, výhled do zahrady a prozatím klid na vaření. Pokud ale máte radši společnost, je možné ji spojit s obývacím pokojem. Obývák zajišťuje vstup do příjemné lodžie směrované na východ. Toaleta a koupelna jsou oddělené a tak si můžete dopřát soukromé wellness v pohodě doma. A teď už jdeme do ložnice.